Pane nádvorníku, o vítězi vlastně rozhodla pasáž mezi 65 a 70 minutou. Co jste v té pasáže udělali špatně? Tak pustili jsme Slávy do většího tlaku, hodně jsme zalezli. Samozřejmě projevila se velká kvalita Slávě, hlavně na balonu, a vyrobili jsme penáltu, kterou jsme dostali Slávy do sedla. Pak byla otázka času, jestli zvládneme přežít ten tlak nebo ne, a bohužel se to nepovedlo. Obecně, celkově, jak těžké to dnes bylo pro Příbram tady čelit Slávě? Tak pro nás to bylo obrovsky těžké, protože jsme měli 5 hráčů, vlastně tu páteř toho mužstva, na kterým to mužstvo stojí, tak vlastně dneska tady nebyli a museli hrát hráči, kteří normálně nehrajou, kteří jsou teda v tom širším kádru. Měli jsme tady hráče, který dneska vlastně hrál první ligový zápas, hodně mladý, 3 hráče do 20 let, takže pro ně to byla obrovská zkušenost a musím hráčům poděkovat, protože si myslím, že takhle těžký zápas, že jsme zvládli poměrně dobře. Je to pro vás pozitivní zjištění do těch dalších zápasů, které vás čekají a budou pro vás nesmírně důležité zápasy se Zlínem, s Libercem? Tak samozřejmě tenhle to byl zápas, kdyby se nám povedlo bodovat, tak by to bylo něco navíc. Ale my máme ty zápasy, jak říkáte vy, s mančaftama, které jsou kolem nás v té tabulce, a s těma musíme bodovat a s těma se musíme prosadit. Díky za hodnocení. Děkuju, nashledanou.